No tak zdravím vás u mého videa. To jsem já. A tady vám budu ukazovat, jak stáhnout drást. To je moje plocha. Se líbí černá. No tak ukážu vám, jak stáhnout drást 1.7.5. Takže tady už to mám připravený, ale já to vypnu. Takže jsem se něco díval. Takže do svého vyhledávače napíšete www.rastit, já už to tady mám, abyste si to mohli obsat. Počkejte, tady vy asi dobře nevidíte na to. No, počkejte. Tak, tady www.rastit.cz. Takhle to má být. Tak a kliknete na to, dáte Enter. Radši takhle nechám. No, mohu to vypnout. Tak já vám to vypnu. No, tady. Půjdete do této stránky. A objeví toto. Půjdete tady dolů takhle. A tady dáte toto uložit. Nebo když třeba někdo má tady přes toto, tady přes Mega, nevím, jak se to stahuje. Nebo kdo má Steam, tak může já Steam. Já mám taky Steam, ale já jsem si to radši stáhl takhle. Tak tady máte 1.7.3 klienta, 1.7.2 a tak dále. Já mám od 1.7.2 do 1.7.5. Na to neukážu moje. A dáte to. Já když nechci stahovat, už to dám předpřipravený. Tady půjdeme do pochůzy. Tak všechny rasty vidíte tady. Já už jsem to tady instaloval. Vidíte tady. Dáte toto. Kliknete na tady toto, vy to budete mít na internetu tady v rohu. Tady. Já to vám takhle, dáte ano, když se vám to objeví. Tady uvidíte takový něco blbýho a já to takhle zakryju. Je to chtěl vyhledat, že to stopne. Takhle. Dáte další. To necháte instalovat. A počkáte si. Já vám to zatím střihnu, než to budu mít. No tak zdravím vás, já už to mám. No, jo. Tady jsem. Jo, a k tomu musíte stáhnout něco takového C++, tady toto, když to bude zastahovat. Tady, tady si můžete tady. A tady, kde byste, já nevím, jak to pomáhal kámoš. Prostě asi, když to budete stahovat, tak by se vám tak měl asi objevit taková stránka C++. Stáhnete si to, kolikáče máte bitový, počítač a 32 bitový. Jo, tady to mám. Ne, nechci. Ne. Tady dáte close. Ano. Tady si dáte link. Napíšete tam nějaký link. Třeba já si jmenuji PVD. A umlouvám se za mě se můžete připojit. Když se připojíte na jednom počítači za nějaký link, tak vám prostě na něho nikdo nemůže blízt. Takže já jsem se na tento link připojil jako první tady za tento. Takže já už to mám tady no. Já to nebudu dělat a dám to dokončit. A pak to tady na ploše, tady vidíte, už to tady zase mám. Takže vy to píše tady dvakrát. To smažu.
ukážu. No nedivte se na tady hodně věcí. Tak. Delete. Omlouvám se, musel jsem to střihnout. Budete to mít tady na ploše. Kliknete na to, já to tady ukážu.